Město Most zná majitele ceny města Mostu za rok 2018. Slavnostní ceremoniál, kterým je tradiční udílení ceny města Mostu, se opět po roce konal u příležitosti dne vzniku samostatného československého státu v Městském divadle v Mostě a tentokrát připadl na čtvrtek 24. října. Ocenění z rukou primátora města Mostu převzali na prknech, která znamenají svět, hudební pedagožka a houslistka Květoslava Hasilová a mladý vynikající houslista Milan Al-Ašab. Mám takový strašně krásný rok. Sice mě mrzí, že už mě přibývají léta, ale to je spravedlivé ke všem. Ale letos právě budu 50 let bydlet v Mostě a 50 let učím na mostecké Zušce, což je, myslím, úctyhodné, protože málo kdo vydrží na jednom pracovišti 50 let. Potom letos právě Milan, můj asi nejúspěšnější, nejnadanější žák, dosáhl tak významných úspěchů, že to se, myslím, nepovede žádnému učiteli, aby jeho žák vyhrál 3 významné soutěže. Že v neposlední řadě teď byl finalistou Čajkovského soutěže v Moskvě. Tak je to určitě velký potěšení pro mě. Vlastně v Mostě žiju většinu svého života a získat tuhle cenu je opravdu čest a moc si toho vážím. Cena města Mostu je především morálním oceněním udělovaným za výrazná umělecká, vědecká a jiná díla, mající vztah k městu Most a za přínos k rozvoji města ve všech jeho oblastech. Mostecký primátor je potěšen, že letos se jak mostečané, kteří zasílají návrhy na oceněné, tak zastupitelstvo, které je následně schvaluje, shodlo právě na těchto dvou laureátech. Já jsem moc rád, že jsme se pro rok 2018 rozhodli ocenit pana Ašaba a paní Hasilovou. Po předání všech cen již tradičně následovala hudební produkce, o níž se tentokrát postaral hudebník Ondřej Gregor Brzobohatý, který svůj recitál odstartoval příznačně písní pánu Boskovce Vericha a Ježka Nebe na zemi. Začne nebe na zemi.